Takže co pak to lálínko máme? Máme takovejhohle džípa tady. Jo, k tomu máme takovejhle ovladač, viď? No jistě. Dostanete k tomu takovouhle nádhernou krabici plechovou. Viď? Že jo? No, tak ho zkoušíme. Jak to jede? A jede to jenom jedním joystickem takhle krásně. Takže tady popojedem trošku. Tak. Je, to je paráda, tady je i stopka, když to chcete zašlajfovat. Jak to má klasika, tři rychlosti jenom, viď, jedna, dva, tři. A už jede naplnej. Jedinou nevýhodu, kterou to má, samozřejmě, to je taková podstatná, takže naháněný jenom jedno pohánění, jenom jedno kolo. A ne celá náprava. Viď? A to je průser. Průšvih. Tak. Tak. Jo. Láli, kde pak je džípek? Kde jede? Kde pak jede? Jo. Stopka. Takže. Jedna, dva, tři. Takhle tři rychlosti, jak dozadu, tak dopředu. Krásný jsou. Jeden, dva, tři. Tak servo plynulý krásně. Takže jinak to v celku jde. Jinak se to dá ovládat ještě kromě Jirka. Jo, to je paráda. Tak se to dá ovládat i přes Bluetoothko, což vidím jako dost nedobré ovládání. Viď? Takhle přes IR-ko je to lepší. Jo. Jen co si člověk zvykne trošku. Jo, to servo je dobrý, že se krásně plynule natáčí. Máme to zaseklou tu rychlost jako na tempomatu, což je paráda, že to pořád nemusím držet. No, super, viď? Takže co tomu říkáš, Láli? Povedlo se to? Jo, víš, je to super auto.